Hello, yo, já jsem Petterino a vítejte v dnešním novém videjku, dneska to je hodnotím vaše kanály 3. Jo, samozřejmě jako minulé, jako podminulé videjko jsem dostal taky strašně moc komentářů na to, abych vás ohodnotil a ještě jsem těch prvních 100 youtuberů nedohodnotil a už mám dalších skoro 20 youtuberů na, jako na čekání, takže měl bych asi pospíšit to tempo a no, jdeme na hodnocení vašich kanálů. Suzuri! Lulva? Lulv, Suzuri, metu, ooo, anime. To je taky otaku jako já, kamo. Takže, banner musím říct, že to je 100 z 10, kamo. Čum na ten napis, krásně napsaný a tolik anime. Ano, já mám rád anime, takže 100 z 10. Má tu na banneru i link, ale akorát nevím, co to je. Aha, toto je. To je Discord server. No a jak vidíme, zajímavé logo. Je to asi dvoj selfie s nějakým rohem. A děláš celkem zajímavý content. Hlavně nějaké hudby. A osu asi vyvádlo tak. A co k tomuhle to říct? Tomu miniatuře. Mně se zdá, že si ty miniatury neděláš. Asi ne, miniatury. Bohužel nemáš moc dobré, ale můžeme si poslechnout nějaké jeho Nightcore nebo Bass Boosted. Musím říct, že celkem dobře děláš Nightcore. Originál jsem neznám, ale musím říct, že to je celkem dobrý. Jak kvalita té obraz, té pozadí a jak se tomu říká, nevím, ale vím, že to takovéto věci se dělá v nějakém tom studiu, ale to taky máš celkem dobře udělaný, máš to ještě karty, což je taky celkem dobře. Titulky. Wait. Titulky. Aha, ty to máš automatické, tak titulky ne. Toto máš celkem dobře udělaný popisek. Děláš celkem dobré hudby. Celkem doporučujem tento kanál, protože dělá hudby. Pokud chcete slyšet hudby od menší youtubery, tak můžete jít za ním. Neděláš normální herní videa, takže nemám ti jak hodnotit, ale doporučujem si udělat trošku tu miniaturu, rozhodně pomůže. Je to dobrý. Playlisty můžeš taky nějaké udělat a informace, ano, debile. Já ano, jsem debil, ale radši toto smaž. Máš tam i link, takže tomu kanálu dávám 7 z 10, protože se mi mega líbí tvé hudby. Tak jo, doporučujem tento kanál, jistě se na tohle můžete podívat. Jo, a jdeme na další. Prostě Luky, oh my god, tisícovka, a co je tohleto, ty čtvrčky, na to dávejte bacha, protože jako tohleto nevím zrovna, jak to mám hodnotit. Když se podíváme na tohle, tak to je jasný, protože tam taky nějaký čtverec, nějaký šedý se tam dáví. Pokud hledáte takéto obrázky z netu, tak dávejte bacha, abyste nesahovali takéto se čtverečkem, to se tam dá celkem dobře vidět. Na to dávajte prosím vás pacha. Ano, toto je důležitý. Má playlisty, to je dobrý. Komunitu má, informace, popisek. Můžete se podívat i na jeho Instagram, já mu dám rovnou sledování. Miniatury, můžu říct, že máš celkem zajímavé. Doporučujem to ty miniatury dělat v jednom stylu, ale nemusíš, protože máš taky celkem zajímavé miniatury. Je taky tam co zlepšit, ale nevím opravdu jak to zlepšit, takže nechej to klidně i takto. Můžeme se podívat, co jsem dostal k narození. Takže má mega pěkné popisky. Instagram, disco a... Tohleto! Našli jsme to, guys! Discord! Tohleto vám neotevře Discord server, jo, guys? Tohleto vám neotevře Discord. Otevře vám to, ale neotevře ten server zrovna. Vidíte? Toto neukáže ten link třeba o tomto serveru. Tady, když tady jste na počítači, tady dáte pozvat lidi. A tady vám tady můžete vybrat třeba neomezený link. Skopírovat třeba semka tady a budete a máte takhle ten link,
Takhle vypadá zvací link, jo? Na toto oprav, jinak to je celkem dobrý, miluji krevetí řízek, já taky, jo? Já taky. Jdem se podívat. Ahoj lidi. Prvně ti pogratulujem k narozeninám, i když to je asi 10 dní potom. A celkem zajímavé dárky si dostal, ale tady o kvalitě videa ti musím pár věcí říct. Ten přechod je dobrý, ale co jako nejlépe, aby tam nebyl tak velké mezery mezi tím pohybem rukou. Tady. Začít. Mezi tou pohybou rukou. A ten přechod, tady je trošku moc velká mezera. V pozadí bys nejlépe mohl mít nějakou dobrou hudbu, nějakou jemnou. A rozhodně taky to poručím s tím mikrofonem nějak udělat. Tam trošku šumí, ale to extra moc nevadí. Ale jo, toto ty videjka jsou celkem dobré, musím říct. Máš komunitu, máš playlist, miniatury, banner. Ještě to máš nastavené, ty videa pro nové i staré diváky. Tobě dáme 6 z 10. Hlavně doporučím opravit ten banner a to logo, jestli máš možnost miniatury trošku zlepšit, alespoň ten text udělat ty okraje alespoň, ať to je trošku víc viditelnější. No a rozhodně doporučím do pozadí videjka dát nějakou hudbu, ty přechody zrychlit, ten mikrofon trochu zlepšit, jinak to máš celkem dobrý. A jo, to je všechno u prostě Luky, jdeme na dalšího youtubera. Farmice Z. Nějak moc reklam. O, před 4 hodinami si vydal nové video, takže máme se co koukat. Takže, jak tady vidím, ten banner je celkem zajímavý. Herní videa farmy CZ. Jakože je tam opravdu co zlepšit, dokážeš udělat, rozhodně možnost udělat mnohem lepší banner. Či aby ten banner seděl s tím logem, že bys mohl udělat třeba červené pozadí a tam nějaké velké F-ko a herní videa a farmy.cz. Toto je jenom můj názor, ale jak to uděláš, to už je podle tebe. Máš tu i link na banneru, což je Discord server. A ano, tento je normální link. Mně se líbí to logo. Tějo, tam máš pěkný miniatury. Ty máš pěkný miniatury, ale je taky na tom co zlepšit. Třeba tady. Do raid úrovně 5. To tady ten text je hodně nečitelný, nebo ne až tak hodně, ale je až tak je celkem nečitelný. Doporučujem ten okraj toho textu obtáhnout, udělat ten okraj, aby to byl čitelnější. Třeba u tohohle obřízku to taky není až tak dobře čitelný. Když už tady má nové videjko, tak se podíváme na to nové video. Tady máš tu popisek, Discord server to máš, máš i hashtag vlastní. Tak jo, podíváme se na to video. Tak jo, na to videjko jsem celkově udodíval. Je to survival video, což jako jsem velice rád, že ještě někdo dělá survival content. Tak jo, jdeme teďka k té kvalitě videa. Máš to celkem dobře, pěkně sestříhané, akorát ve stylu PvP videa. A toto je survival video, takže celkem to nedoporučujeme takhle stříhat. Už je to 43. díl a musím říct, že to je opravdu dobrá série na to, jak to vypadá. Survival content doporučujeme natáčet nějakých aby to video bylo dlouhých alespoň 8 minut, protože hovno jsem tam viděl a viděl jsem tam jenom pár bloků, které se zničil a intro a outro. Takže rozhodně tam udělat víc obsahu, pokud si tam jenom těžil, můžeš tam povídat té 12 a můžeš tam prostě dávat nějaké scénky, protože jenom 2 minuty a jenom a půl minuty obsahu z té série je opravdu krátké a málo. Ve videu máš hudbu v pozadí, takže je opravdu dobrý a děláš si i taky to outro, takže to je taky dobrý, T12 editor. Aha, to stříhal T12. Už mi i v hlavě napadlo, co ti dát za body. Farmy.cz dostáváš 6 z 10 miniatury a banner, jo. A taky doporučím survival contenty dělat delší. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Já, toto už je opravdu konec všechno a 3 kanály jsem ohodnotil a myslím si, že to jsou takhle zajímavé kanály. Doporučím se na ty kanály podívat a v popisku jsou. Pokud chcete být ohodnocen, tak napište do komentářů. Můžete se podívat i na můj Instagram, kde jsem už dosáhl 200 sledujících. Informujem tam o nové videa a nové eventy. No a jo, dělám teďka nové, dělám,
ze mě se stal teďka půl grafik, takže můžete mi i napsat, pokud chcete ode mě nějakou grafiku. No a ještě vám musím poděkovat za 700 odběratelů, jsem kámo dosáhl přes prázdniny. Toto je opravdu ode mě všechno, děkuji vám, že jste se dokakali sem, já už se s vámi loučím a čau. Kámo, to je cringe.